Tak tady jsme u Tofany, ta na co se díváme jsou pilíře pravý a levý. Jezdí tady spousta aut, jak je slyšet. Tohle je první pilíř. Tadyhle máme to slavné pilastro za 7+, s těma spárama. Končí v mraku. A tadyhle je levá hrana druhého pilíře. No a tohle to je celičká Tofana. Tak tohle je první pilíř Tofany, který jsme lezli dneska za 6 hodin. Tady je vidět nástupový koutek s převýskem, pak se zaleze na hranu, za hranu a to není vidět. Pak je štand na hraně, doprava nahoru a na suťovou polici, kde pak je Tamhle je suťová police. Z ní zase vlevo na hranou, doprava a nahoru závěrečná pětka, pak jsme vytraverzovali takovýma policema tamhle. Hlavní pilíř Tofany se převede v ukloněném terénu, až se doleze na první okružní polici, pak tady v tom žlutém v těch střechách. Thank you.